Hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek oficiálně přivítal nového generálního konzula Ruské federace Alexandra Kalačeva. S bývalým konzulem se hejtman dle svých slov často setkával například u pamětihodností či na kulturních akcích. Ve spolupráci tak hodlá pokračovat. Přišli jsme, abychom se seznámili se správcem tohoto kraje a abychom probrali budoucí projekty. Hlavní je, že na obou stranách je silná vůle prosazovat kooperaci, takže výsledky přijdou časem. Rozvoj spolupráce průmyslu České republiky a Ruska podle hejtmana Jiřího Čunka utlumily především hospodářské sankce. Ty zavedla Evropská unie jako reakci na krizi na Ukrajině, kdy Ruská federace mimo jiné anektovala poloostrov Krym. Když jsem byl v Rusku, tak jsem viděl, že mnohé evropské velké země ty sankce různými způsoby obchází, tak jsme mluvili i o této věci a samozřejmě čekáme a hlavně náš průmysl čeká na to, až obchod z tohoto pohledu bude možný a volný. Kulturní spolupráce nejen Zlínského kraje s Ruskem však dále pokračuje. Jediná její omezení jsou tak ty způsobená koronavirem, kdy se slovy hejtmana mnoho akcí nevyplatí vůbec organizovat.